Ahoj děti, nacházíme se na stránce nadepsané osm, plný obdelní a pokračujeme třetím cvičením. Vy už se chystáte ke čtení, ano, zadání, tak prosím. Přečetli jste, přečti, ano, sloupce a počítej. Vidím zde sloupečky, sčítání a očítání, tak pojďme si tady zatrénovat, tady na to interaktivní cvičení. Vy ho už znáte, budou se tam objevovat příklady. Zmizí příklad a vy se ho snažte vypočítat dřív, než se objeví výsledek, který vám i řeknu. Tak jdeme na to. 8 minus 7. 1. 4 plus 4.

Takže jste si to trošku zkusili, možná, že to bylo rychlejší. Kdo máte učebnice interaktivní, tak si tam můžete dát i nižší rychlost. Tak, ale my jedeme. Já vám budu číst příklady, udělám oblouček, chvíli počkám a vy řeknete výsledek. 7 plus 1. 8. 2 plus 5. 7.

4 7 minus 4 3 A teď budu dělat jenom obloučky a budu říkat po chvilce výsledek. 8 8 5 Šest, jedna, pět, čtyři, čtyři, stíhali jste. Pokud ještě ne, anebo tam byly nějaké chyby, tak je potřeba ještě nějaký ten příklad spočítat.